Jak si Martin o Pavlínku žádal. Bylo, nebylo. V jedné malé vesničce na okraji hor se jistý pacholek, zvaný Martin, zamiloval do krásné děvečky z Podkrkonoší. Čas utíkal a ti dva, Martin a Pája, se měli opravdu rádi. Jednoho dne se Martin rozhodl, že už není na co čekat a Páju si vezme za ženu. Byl si ale dobře vědom toho, že nejdřív si bude muset dojít pro svolení od bratrů své nastávající. Pozbíral v sobě všechnu odvahu, nakoupil po cestě dary pro případné vyjednávání a vydal se přímo do jámy lvové mezi bratry. Říkají mi měsíčník. A jsem král měsíce. Mé oko prohledá všechna tajemství v noci. Jsem vaše radost, jsem vaše měsíční výplata, ale zároveň jsem vaše utrpení. Vaše měsíční splátky, úroky a hypotéky. Říkají mi větrník. Jsem pán bánků i větrů. Ujde chlíba, pálí a po ránu má nepříjemný odér. Co? Slunečník. Já nevím, už tady měl dávno být. Kdo nepřišel? Jmenuji se Martin. Pivo stolečníka, nebude trošku teplé? Bude to větrák. Vy jste řekl dřív, mohl by se o to postarat. No, sakra, nemám otvírák, bratře. Děkuji, bratře. Tak na zdraví. Na zdraví. Ať to vlaje. Tak co doma? Měsíčníčku. Co pak doma, ale v práci na prd. Všichni si teď dávají do oken rolety, žaluzie. Já tam prd vidím. Co ty? A doma? Ale doma furt vítr. Jo, ale nevím, ale vy jste musel mít ve starosti, jo, asi, aby to nebylo. Jelikož to tak prostě mám, nedá se nic dělat. A to segra, kde je? Kde lítá zase? Dlouho jsem ji neviděl. Zamí Skotsko. Skotsko. Byla ještě někde jinde, nebo co? Teď přemýšlím. Každopádně by to chtělo už nějakýho chlapa, aby se usadila, že jo? Jo. Tamhle někdo jde! Jmenuji se Martin. A protože jsem vás požádat o ruku vaší sestry. No. Drž, tak mám ruce. Kdo seš? A oč si žádáš? To už řek. Já vám chci vaší dceru.
Děkuju, pivo mám. Dáš si dvě. Dej si Dáš si dvě. Tak to nemá stojan, ty si dej s náma. Dám si s vámi. Dej si pivo a povidej, co máš na srdci, kamaráde. Už řek. Ty jsi vyčerpal celý text. Já bych se chtěl zeptat. Co umíš? Co nesnášíš? Co děláš? Trošku se nám představ. Já jsem Martin. Miluju fotbal. Jsem v tom dobrý. Jako ve všem. Mám rád svoji práci. A nesnáším cestování. Jsem nejlepší. No co šlo to, jako segru? To bychom rádi někomu dali, ale jestli si ji zasloužíš. Chtělo by to nějaký úkoly. Věděli, že seš jí hoden. Jaké úkoly? Po krátký debatě jsme se tady s bratrem shodli, že by to chtělo, aby Segrus vydal někde nějakou dlouhou cestu. Co Nebude říkáš, problém. měsíčníku? Vezmeš cestu do Karibiku. Dobrý Ano, pěkně dlouho. Basu vám tady nechám a odcházím. Honze, počkej, to není tak jednoduchý. Za černoškou v bikinách se neohledne. Nikdy. Neuhneš o krok ani stranou na motorce. Nikdy. A to ti povídám na celní kontrole. Budeš tvrdý jako kámen. Nezastavíš se, ani kdyby měl duši na jazyku. Přesně tak. Tak, ukaž. Vezmu ženu a jdu. Paličák. Teplo, komáři a zloději motorek, nekonečné túry i spálený předloktí ořízek Martina nechalo zcela klidným a svůj první úkol hravě splnil. Dobrý. První úkol si splnil dokonale. Velmi dokonale. Jsem s tebou docela spokojen. Děkuji. Záleží o tom, jak si povedeš dál. Co, bratře, myslíš? Jak seš na tom s žádlivostí? Nežádlíš? Nikdy. Vyzkoušíme tě. Pošleš Pavlinku měsíc do Indie. Nebude to problém, dělám to s láskou. Dobře? Pojďme se. To je nápad. Jak to splní? Vyrážím. Vyrážím. Běž a čiň. Ani s druhým úkolem nebyl žádný problém. Dalo by se říct, že si samotu dokonce i užíval. Tak tohle byl velmi lehký úkol pro tebe, řekl bych. Nebylo to špatný. Neměl jsi s tím moc velký problémy. Bavilo mě to, musím říct. Dobře, to tady množky. je vidět, že máš páju a jsi opravdu rád, že o ní stojíš, já ji miluju. Že máš o ní velký zájem. Bratři. Tak máme pro tebe... Tak tady jsme za děti. Máme pro tebe další Prosím úkol. vás, můžete si tam to dítě trošku uklidnit. Tady děláme. My tady hrajeme. Vy tady děláme kulturu. A nej to pro mě vůbec jednoduchý. Máš o páju velký zájem. Obrovský. Ticho, tady bude se. Mami,
Tomáši? Ano? Mě ruce a nohy mrznou. Kdy bude to dříví? Já tady nevím. Dřevník je prázdnotou. Moment. Martine. Dřevo. Umíš sehnat? Máš les? Mám les. Polník i cihelnu. Dřevo, sehnat umíš? Není problém. Pro mámu, tak na 3 roky. Do konce života. A naštípeš to všecko, to vyrovnáš. Tak jsem nebyl. Bráchové, jsme rodina. Mami, hele, není problém, dřevo bude. My to zařídíme, jo? Měsíčník taky o to postará. My to prostě zvládneme. Děkuju. Bonusový úkol se dřevem za pomocí své rodiny zvládnul Martin s prstem v ruce. Sbíráš body, kamaráde. Sbírám, no. Teďko jo. Tohle byl bonusový, jak už to tak v pohádkách bývá, dáme ti třetí úkol. A ten třetí úkol bude ze všech nejtěžší. Hele, práci máš nějakou? Mám. Dobrou práci? Výbornou. Kde děláš? Čerpadlo. Čerpadla, to by mohl říct kdokoliv. Ale nemůže. Já jsem mistr čerpadlo. A kdo to peníze? Já jsem youtuber. Dobře. A stavebvedoucí všechno. Další úkol je, aby si vzal naší segru Do Prahy. Ukázal si sílu velkoměsta. Ale nejenom na 14 dní, jako na Karlštejna takhle. Normálně tam budeš bydlet, celý rok minimálně. Tam prostě budeš bydlet se ségrou. Bratři. Dělám. Ještě ne. Ještě nemůžu. Až splníš poslední úkol. Takže poslední úkol zní. Ta Praha. Jdem ségru do Prahy. Co jsem jí šel vzít? Ať tam je šťastná a pak si přiťuknem. Jo. Ano, tady se Martin hodně zapotil. Ale i tento úkol pro svou milou splnil. Tak chlapče, Muži. ty jsi nám dokázal, že máš dobré srdce Pádnou ruku. a kurážnou mysl. Že jsi hlavně správně švagr, jak má být. A proto si tě ceníme. A proto tě máme rádi. A dáváme ti s mamkou plné požehnání. A proto vás dva milujeme. A od té doby žijí šťastně a spokojeně. Možná přijdou další úkoly a překážky, ale s tím už si hravě poradí. Láska je ráj, ten, kdo jí neuvěří, ať bloudí svět a kraj. Láska je ráj, má 1000 tajných dveří, jak praví stará báj. Láska to je štít, sladký med i voda živá, kterou chtěl bych pít. K lásce patří máj, když se cit a čest a věrnost přidá, tak je z lásky ráj. Jolík, Irča, bez starosti! Dřevník, Tomáš, bez starosti! Svědek, Vladislav, bez starosti! A tu největší roli jsem hrál já. Brzký příchod! Děkujem. Máme vás rádi. To mi nedělej. Já už to po druhý nemůžu absolvovat. No prosím tě. To fakt bolelo. Ty pak mám toho svědka. Jsi borec. Já jsem poslal celý. Nekecej, prosím tě. Buď dobrý.
Mácičku, já ti vrátím dres.